Gratuloval k tomu zaslouženému vítězství, jak už tady trenér řekl. V podstatě ten tým se buduje nový, nám ven odešly Keclíková, Vítková, Kutulašová je zraněná, takže když to vezme, tak v podstatě tři hráčky základní sestavy, s kterými jsme poslední dva roky hráli, takže ten tým se celý přebudovává. Prostě ty nedostatky jsou jak v útočné, tak v obrané fázi a potom to končí to, že prostě pokud je soupeř takhle zkušený, když přesto má mladé družstvo, tak samozřejmě těch těžkých utkání odehrál mnohem víc než my, tak potom to končí takovýmto výsledkem. Ten výsledek je zasloužený, ale troufnu si říct, že pokud bychom proměnili ty šance, které jsme měli aspoň z poloviny, tak přece jenom by ten výsledek byl trošičku optimálnější, než teďka je.